lebt es sich denn mit einem Loch im Kopf? Je suis clown. I ono što se mora znati za Rome, da se njih nije brojalo. Oni čak nisu bili ni dostojni da ih se broji. Všechno se zakrylo a tím se zachovalo i dědictví nacismu. Alba moje crnaca, sad on ne znam da li je Rom. Jeden od predsjednika je bio Clinton. Clinton je Rom. Ja sam se nikdy ne divoval v tom tábore, že ja sam žid a oni su cigani, alebo su, nie su bieli. Liberté, égalité, fraternité! Dětům vyrážel hákový kříže na hlavu. A ten kříž tam krásně já mám. To je vytetovaný? Ne, vyražený. Jo, jo. Pojď si podívat. Pourquoi leur faire connaître la misère qu'on a vécue? Ja, ich habe hier eine Narbe und da drüben nicht. Ta lidská paměť je zvláštní zvíře. Říkala máma, že to bylo takové jako razítko a bum.